Tak jo, jsme tady první den, vyspali jsme se ve stanu, bylo to parádní. Vypadá to tady k světu. Lanovka nahoru, tady je hospoda lezná. Tady to je přistávačka. Tamhle nahoře se startuje. Usměv. No, tady jsme se ubytovali. Náš tábor s osazením. Všichni si dáme úsměv do kamery a to potom pošlu. Pohřebínku. To je fakt těžký jako lítat sám, když jsi někde úplně jakoby na novým terénu. No co to pro, když jsi šla na prvním novým paráku? Letíš k tomu kempu, tak tam jsou takový přeskoky. Jo. Válečná porada. Tam bych to skočil, vole, tu. Do toho do údolí. Co? Takže tam daleko prostě nedojdeš. Prostě plán. No, já bych možná šel. Se dělal prdel. Já říkal, jako když jsme jeli sem, že minulý rok. Ten památník je tamhle nahoře, to betonový, no. Aha, to je právě ne. Tak možná přijmujím, kde jsme. Tady prý jsme. A jak jsou namalovaní medvědi všude? No proto. Co, dávají si něco nebo co? Já jdu zalívat kávu. Nezasinám to.
kámoši a jdu na přistání. Dobrý. Tohle taky vypadá paragliding. Ale kluci jsou šikovní a oni se z toho dostanou. Já jdu teda, jo? Yeah.
na našu, ale tady vedle to dá. Jardu, tady Miloš, jsem na zemi, v pohodě, jo? Přistání nebo na zemi? Jsem normálně přistanej tady na loučce, pěkně. Příjem. Ok, Milo, dával jsi to pěkně, jo? Fakt se tam udržel nejděl. Dobrý. To je všechno. Kozy, kravy tady jsou. A je to paráda. Ale už asi letí o kluci, no, to zkouší ho. Jak se to tady jmenuje? Dráma. Dráma, tak jsme na startovačce Dráma. To musíš dokumentovat všechno. Přijeli jsme sem v noci, tady jsme se pěkně vyhajali. Jsi dobrý, je to. Barela Milo, jdeš do toho? Jasný, jdu do toho, jak foukne, tak letím.
Řekni, jak to vidíš? No a to vidím dneska fakt hustě. Základny vedu a půl. Já, někdo se rozchází v těch metrech, ale nevím, kdo z vás. Kurevsky nízko. Ne, ještě pořád. Thank you.
se mohli dostat dál než na přistávačku, ale... Svozuje nám Michal. Honzo, jak se to líbilo? Výborný, přišel ti s náma. Jo. Jak se vám to líbí? A pan mistr tady už točí. Jo, dnešní ráno stáváníčko. Honzo, máš tam zadek? Jak se vám spalo? Kajdo, co budeš dělat dneska? Budu se válet u moře. Až na jdu plavky. Já mám někde v celku. Nahoře. No, ale v celku si chci.
Thank you.